Takže dobrý den. Tohle je poslední přednáška v rámci úvodu do filozofie. Celý kurz se skládá ze 4 přednášek. 2 přednášky jsme měli společně naživo přes Big Blue Button, které jsem bohužel nenahrál, protože jsem v té době ještě s tím Big Blue Button dobře neuměl. Takže tam to záleží na tom, jestli jste byli přítomni a máte samozřejmě k oběma přednáškám k dispozici prezentaci. Třetí přednášku, která se týká teorie poznání, jsem vám poslal e-mailem a tohle je čtvrtá přednáška, která se týká etiky a vztahu etiky a politiky. Přičemž první dvě přednášky byly věnovány za prvé tedy vůbec tedy vymezení filozofického postoje, v čem spočívá filozofování a filozofický přístup ke skutečnosti. A druhá přednáška byla věnována filozofické antropologii a ontologii, kde jsme se bavili, nebo kde jsem se zabýval problémem komplexity, spletitosti a postavení člověka ve světě. Tato přednáška je tedy věnována etice a vztahu etiky a politiky. Etika jako součást filozofie je samozřejmě velmi rozsáhlá oblast myšlení a zkoumání. A můžete v rámci toho, čemu říkáme etika, najít tolik přístupů, kolik můžete najít vůbec přístupů k filozofii. Etika jako filozofická disciplína je tedy něco jiného než morálka. Tady to je teda první rozlišení, které je potřeba vysvětlit. Morálka z filozofického hlediska je už nějaký ustavený, fungující, platný systém pravidel, podle nichž řídíme své jednání. Buď jako jednotlivci, ale především jako společnost, jako součást tedy společnosti. Etika je z filozofického hlediska tázání, jo, protože samozřejmě filozofie vždycky je založena na tázání, na otázce, kritickém přístupu. A etika je tázání po důvodech našich pravidel. Proč se řídíme zrovna těmito a ne jinými pravidly? Proč uznáváme tyto a ne jiné hodnoty? Na základě čeho můžeme své hodnoty a pravidla svého jednání odůvodnit? Čili filozofická etika není stanovováním pravidel chování, ale tázáním se potom, na základě čeho vůbec můžeme nějaká pravidla jednání stanovit. Co nás vede k tomu, že si vybíráme zrovna tato a ne jiná pravidla. V rámci filozofie jako celku má etika nezastupitelné místo. Tady vidíte vypsané jednotlivé filozofické
disciplín nebo součástí toho filozofického myšlení, z nichž každá je určená nebo vymezená konkrétním typem tázání. No. Ontologie je samozřejmě tázání po tom, co to znamená být, v čem vůbec spočívá vlastně bytí všeho, co jest, a samozřejmě i na konkrétní rovině, že, v čem spočívá bytí toho či onoho druhu jsoucna. Epistemologie je tázání po povaze poznání. Co znamená poznávat, jaké existují druhy poznávání a jak se naše poznávání vztahuje ke skutečnosti, k tomu, co je. No, čili základní samozřejmě filozofické disciplíny jsou ontologie a epistemologie jako nauka o tom, co je, a jako nauka o tom, jak poznáváme to, co je, jak můžeme vůbec něco poznávat, jestli vůbec můžeme něco pravdivě poznat a jaké jsou podmínky pravdivého poznání. Fenomenologie, která tady je uvedená, není tedy úplně nějakou klasickou filozofickou disciplínou. Je to zaprvé jaksi samostatná, spíš jaksi filozofická škola nebo filozofický směr, který vznikl ve 20. století. A proto se teďka k ní úplně nebudu vyjadřovat. Jo, nás zajímají ještě tyhle tři disciplíny filozofické, kdy tedy etika je tázání po důvodech a možnostech správného či nesprávného jednání. Samozřejmě etika vždycky souvisí s problémem dobra a zla a jejich určení. S problémem správnosti a nesprávnosti. No a ve filozofii, pokud je nějak systematicky zpracovaná, vždycky ta odpověď na to, podle čeho poznám, co je dobré a co je zlé, podle čeho poznám, jak mám správně jednat, nebo kdy je mé jednání nesprávné či špatné, tak odpovědi na tyhle otázky vždycky jsou nutně spojené s pochopením toho, co je skutečnost, a také s pochopením toho, jak je můžeme poznat. Jo, protože samozřejmě možnost pravdivého poznání, kterou se zabývá epistemologie, je nutným předpokladem etiky. Jo. A pak tady máme politiku, kterou se dneska částečně také budeme zabývat, a opět samozřejmě politika z filozofického hlediska není samotné tedy politické jednání, ale je to zase tázání po předpokladech politiky jako nějakého druhu řízení a spravování společnosti. Politika úzce navazuje na etiku, protože filozofické tázání po politice začíná vždycky tím, nebo historicky začínalo otázkou, co je dobrá obec. No, což je otázka samozřejmě už z antické filozofie. Jak máme správně řídit obec, na základě jakých pravidel a norem
může existovat dobře řízená a spravovaná obec. Čili politika a etika spolu nezbytně a nutně souvisejí. Poslední teda z disciplín, kterou jsme se v přednáškách nezabývali, je estetika. Estetika je nic často teda považována za okrajovou disciplínu filozofickou. Existuje také jako samostatný vědní obor, který se od filozofie oddělil, ale estetika je tradičně nezbytnou součástí filozofie, protože estetika je vlastně spojená za prvé s teorií poznání. Je to vlastně tázání po tom, jakým způsobem vnímáme a také posuzujeme to, co je krásné a ošklivé, příjemné a nepříjemné. Jo, především tyto kategorie, ale i další jsou pro estetiku důležité. Jo, estetika je filozofická teorie o krásném, ošklivém, příjemném a nepříjemném. Ale ne samozřejmě zase v tom smyslu, že by stanovovala normy a pravidla toho, co je krásné a ošklivé, příjemné a nepříjemné. Ale v tom smyslu, že se ptá po možnostech vůbec nějakých soudů estetických. Jo? Potom na základě čeho můžeme vůbec rozlišit něco jako krásné a ošklivé, příjemné a nepříjemné. Jo? Kde se bere vůbec ta jako možnost a potřeba něco takového dělat. A jak to vlastně souvisí za prvé s naším teda vnímáním skutečnosti, a také s tím vlastně, kým jako lidé jsme. Obecně lze tady použít způsob myšlení, který najdeme, nebo který vymyslel Immanuel Kant v 18. století. Kdy vlastně v každé oblasti toho filozofického tázání si můžeme položit jednu základní otázku, a totiž jaké jsou podmínky možnosti. Co to umožňuje? Díky čemu je to možné? Díky čemu to vlastně jako je a existuje? Čili jaké jsou podmínky možnosti bytí? Jak je možné, že něco je? A co to znamená samozřejmě, že něco je? A nás bude zajímat dneska, jaké jsou tedy podmínky možnosti jednání lidského z hlediska tedy jeho správnosti či nesprávnosti, z hlediska dobrého a zlého. A jaké jsou na základě toho vlastně podmínky možnosti jednání ne pouze tedy jednotlivců, ale jednání vlastně na sociální rovině, kolektivního jednání. Jo. Nebo jinak řečeno, jaké jsou podmínky možnosti politických institucí, jaké jsou podmínky možnosti politické moci. Jo. Jak je možné, že má někdo moc a někdo ji nemá a proč jí má a nemá, a jakým způsobem by měla být vlastně moc ve společnosti rozdělena. Čili to jsou otázky, které nás zajímají dneska. Já budu této problematice přistupovat z konkrétního hlediska, z konkrétní tedy filozofické pozice, která je spojená s něčím, co se nazývá etika péče.
každá vlastně filozofická etika má tady svoje ontologické předpoklady. Ty ontologické předpoklady jsem se snažil vyjádřit teda v té druhé přednášce, kdy jsme se zabývali problémem spletitosti a komplexity. A to východisko je vyjádřitelné tímto způsobem. Jednotlivé soucno není izolovaný bod, ale uzel v síti. Na rovině lidské společnosti to samozřejmě znamená, že každý člověk, každý jednotlivec je vztahová bytost. Že to, kým jsme, není dáno nějakou naší esencí, výlučnou jedinečností jednotlivce, každého z nás, ale je to dáno vztahy, ve kterých se od narození až do smrti nacházíme. Čili když si realitu představujeme jako vlastně síť spletenou po vzoru rybářské sítě třeba z jednotlivých vláken, která se vzájemně propůjí a proplétají, tak jednotlivci, že jo, jsou vlastně uzly v bodu, body v uzly vlastně v rámci sítě, kde se setkávají jednotlivá vlákna. A vlákna jsou vlastně ty vztahy, které mezi sebou navazujeme. Jo. To je ten nejjednodušší model, z kterého, který se samozřejmě může komplikovat nebo komplikuje ještě dál podle toho, jaké roviny té sítě rozeznáváme, ale ta základní představa je taková. Ve svém povídání o etice tedy dnes vycházím především z této knihy od americké autorky Virginie Held, která se nazývá Etika péče, osobní, politická, globální. Etika péče, Ethics of Care anglicky, je dnes se hodně rozvíjející směr etického a politického myšlení také, který teda pochází z Ameriky především, ale rozšiřuje se dneska už po celém světě. A já začnu teda krátkou citací z této knihy. Pro etiku péče je typické, že chápe osoby jako vztahové a na sobě závislé. Kantovská morální teorie a utilitarismus soustředí svou pozornost na racionální rozhodnutí jednajících, kteří jsou pojímáni jako nezávislí autonomní jedinci. Také etika ctností se zaměřuje na jednotlivé osoby a jejich dispozice. Etika péče naopak vidí, že osoby jsou silně emocionálně ovlivněné vztahy s druhými lidmi a angažované v těchto vztazích. Osoby jsou konstituovány svými sociálními vazbami. Etika péče si všímá zejména vztahů mezi osobami, posuzuje tyto vztahy a vyzdvihuje hodnotu péče. Nepředpokládá, že by morálně relevantní vztahy byly něčím, do čeho z vlastní vůle vstupují svobodní a rovnoprávní jedinci. Cení se rovněž hodnot péče mezi osobami, které disponují zcela odlišnou mocí a které se nacházejí ve vztazích, jež si sami nezvolili, jako jsou například vztahy mezi rodiči a dětmi či mezi členy sociálních skupin různého typu. Pro etiku péče je naše začleněnost v rodinných, sociálních a historických kontextech něčím základním. Tady v tom textu se objevuje několik důležitých věcí a vlastně je to také takový jako velmi stručný přehled těch nejznámějších etických teorií nebo filozofických etik, s kterými se můžeme
evropské myšlení setkat. Nejsou tam teda všechny, ale jsou tady zmíněny tři základní, a to je kantovská morální teorie, utilitarismus a etika ctnosti. Kantovská etika, která se zakládá na principu racionální osoby, na tom, že každý jednotlivec je tedy autonomní, myslící, rozumová bytost, která dokáže sama sobě právě z pozice autonomie svého rozumu určit zákony svého jednání. Nejznámější jaksi formulací té kantovské etiky je takzvaný kategorický imperativ, který se vyskytuje v Kantově díle na několika místech, především tedy v kritice praktického rozumu a také tedy v základech metafyziky mravů, ale i jinde. A zde tedy na české Wikipedii můžete nalézt ty základní formulace kategorického imperativu. Ta nejznámější je tato jednej podle té maximy, zásady, pravidla, od níž můžeš zároveň chtít, aby se stalo obecným zákonem. Kant se ve svém myšlení snaží vlastně vymezit zcela abstraktní a obecný princip správného jednání, který neurčuje konkrétně, co máme dělat a jak máme jednat, ale který se stane obecným pravidlem pro každé naše jednání, pokud má být tedy dobrým nebo špatným. Neříká se tedy, tady jaká zásada to má konkrétně být nebo jaká maxima. Uvádí se tedy pouze formální, abstraktní pravidlo pro to, aby ta zásada, kterou používáme, mohla být používána za platnou, morálně platnou, tak musí splňovat tohle pravidlo. Musí být možné, aby se stala obecným zákonem. To znamená, pravidlem jednání pro každého rozumného jednotlivce, který je schopen samozřejmě nahlédnout platnost tohoto pravidla a podle něj potom jednat. Mimo jiné to znamená, že základem správného jednání nemůže být nějaké pravidlo, které platí třeba pouze jenom pro mě. Jiná formulace kategorického imperativu je zde. Jednej tak, abys používal lidství jak ve své osobě, tak i v osobě každého druhého vždy zároveň jako účel a nikdy pouze jako prostředek. A vysvětluje se tady stručně a jasně. Znamená to, že lidé jako svobodné racionální bytosti mají právo být zodpovědní za své vlastní činy. Pokud bychom druhého člověka použili jako prostředek k nějakému cíli, upřeli bychom mu tuto výsadní právo a neumožnili mu jednat jako svobodná bytost. Co znamená používat druhého člověka jako prostředku? Jo, například, že nějaký nástroj, třeba šroubovák, používáme jako prostředek k tomu, abychom zašroubovali šroub. Jo, ten nástroj má, ten prostředek má konkrétní účel, který používáme k tomu, abychom dosáhli toho účelu. Jo.
to podle Kanta nemůže být základem mravního jednání. Jo. Příklad. Proč, otázka, proč nelžeš? Jo, nelžu, protože mě druzí potom nebudou mít rádi a nebudou mi důvěřovat, když budu lhát. Jo. Tedy nelžu proto, aby mě druzí měli rádi a aby mi důvěřovali. Což znamená, že vlastně motivem mého nelhaní je to, abych já byl uznáván a milován druhými. Čili používám druhé jako prostředek ke splnění určitého cíle. Jo? K tomu teda, že budu akceptován a budu důvěryhodný. Jak by potom mělo vypadat takové, tedy podle Kanta, skutečně mravné jednání, kdy tedy ta maxima nelhat se může stát obecným zákonem a zároveň vlastně nebude používat druhého jako prostředek, ale jako účel osobě. Jo, to je trošku, celá ta kantovská teorie je velmi komplikovaná a to, co tady já říkám, je velká zkratka. No, ale nicméně, jak jinak odpovědět na otázku, proč nelhat? Jo? Z Kantova hlediska tedy tou správnou odpovědí je nelžu proto, protože žít ve společnosti, která uznává lhaní jako něco přípustného, znamená žít ve společnosti prolhané. Jo? A já tedy nemůžu odmítat lhaní proto, aby mě druzí měli rádi, ale měl bych základní jako problém etiky, co bych měl dělat, měl bych odmítat lhaní proto, protože nechci, aby lhaní bylo obecným zákonem ve společnosti, ve které žiju. Jo? Tím pádem to nelhaní není zajištěním, jo, není nějakým prostředkem k tomu, abych já sám byl uznáván, ale je na mě nezávislým principem. Principem, který je nezávislý na mém libosti či nelibosti, na tom, jestli jsem přijímán či odmítán, jestli mě druzí mají rádi nebo nemají. Ale je to princip, který stanovuje obecné pravidlo jednání pro každého rozumného jednotlivce, který chce žít v dobré společnosti. Co je tady pro nás samozřejmě důležité, je zejména to, že celá kantovská etika je založená na představě té, že východiskem každého dobrého či špatného jednání je autonomní jednotlivec, který dokáže na základě obecných pravidel rozumu se oprostit od svého individuálního chtění a jednat ve smyslu nějakého obecného pravidla, obecného zákona, který je jaksi nadindividuální, který překračuje nějaké mé pouhé chtění, který vlastně způsobuje to, že moje vůle je podřízena ne mým přáním, ale je podřízena jaksi celku, obecnému rozumu. Východiskem tedy kantovské etiky je zkoumání racionality a
zkoumání vlastně schopností motivací rozumného jednotlivce, který se jaksi vzdává své individuality a dává ji ve prospěch obecného zákona. Podřizuje se tomu obecnému zákonu, který je vlastně stanoven obecnými pravidly rozumu. Druhá teorie, s kterou jsme se v tomhle citátu setkali, je tedy utilitarismus. Utilitarismus, který se rozvíjel především v anglosaském světě v 19., ale také 20. století, je jiný přístup k etice. U Kanta jde o to vlastně zjistit, jaké jsou motivy našeho jednání. Co motivuje naše správné či nesprávné jednání. A tím jako jediným správným motivem je nějaké obecné pravidlo, které může jaksi platit jako obecný zákon. Utilitaristická etika nebo utilitární etika vychází z jiného principu, totiž zajímají důsledky našeho jednání. Čili měřítkem dobrého či správného jednání jsou důsledky našeho jednání. A to především v tom smyslu, do jaké míry naše jednání způsobuje libost či nelibost, štěstí či neštěstí, utrpení či netrpění. Čili vlastně čím více naše jednání způsobuje nějaké utrpení, tak je, tím je horší. Jo? A čím více způsobuje blaho, štěstí, radost, tak je lepší. Jo? A čili takovým zlatým pravidlem utilitarismu je něco v tom smyslu jako jednej tak, aby tvé jednání způsobovalo co nejméně utrpení pro co nejvíce bytostí, nebo aby způsobovalo co nejvíce blaha pro co nejvíce bytostí. Ještě jednou, aby tvé jednání způsobovalo co nejméně utrpení pro co nejméně bytostí, a nebo naopak, aby tvé jednání způsobovalo co nejvíce štěstí a blaha pro co nejvíce bytostí. Jo? Měřítkem správného či nesprávného jednání je důsledek toho jednání, tedy ne jeho motivy, ne ten princip nějaký, z něhož se to jednání odvozuje, ale důsledky toho jednání, jo? K čemu to jednání vlastně vede. Poslední z těch slavných filozofických přístupů k etice je tady etika ctností, což je tedy etika, která se utvářela v antické filozofii. U Platona, u Aristotela, u stoiků. A souvisí tedy se základní sokratovskou otázkou, co je to ctnost nebo zdatnost. Nebo také, jak se pozná ctnostný člověk, kdo je to ctnostný člověk. Zde je potřeba
mít na paměti, že tedy to slovo ctnost je původně řecké arete. Jo, zde v tomto, na této stránce, kde jsou ty základní etické teorie poměrně hezky zpracovány, se velmi dobře říká, že tento překlad není zcela korektní. Slovo ctnost se v češtině používá výhradně v mravním kontextu, ale to řecké arete souvisí s libovolným lidským jednáním zahrnujícím racionální princip. To je jako velmi abstraktní vyjádření, jo, ale k tomu je potřeba číst třeba Platona, jo, který se ptá, a v čem spočívá ctnost, tedy arete, například stavitele lodí, jo, nebo vojáka. A lepším překladem je tedy zdatnost, jo. Čili co dělá stavitele zdatným, nebo tedy vlastně dobrým stavitelem. Jo. Co dělá vojáka zdatným, tedy dobrým vojákem. Jo. Pro každou lidskou činnost je potom možné stanovit nějaký druh, tedy zdatnosti. Jo. A na té obecné rovině potom samozřejmě se Platon a také Aristoteles ptají, ale co je to zdatnost vůbec? Co je to zdatnost obecně? Což se vztahuje samozřejmě k otázce po dobru. Jo? Protože zdatnost se týká toho vlastně, co dělá naše jednání v nějakém smyslu dokonalým nebo správným, jo. Co dělá učitele dobrým učitelem. Jo. To není jako mravní hodnocení. Jo. To je spíš hodnocení z hlediska toho, do jaké míry je jako vlastně správným učitelem. Jo. Do jaké míry je student nebo studentka dobrým či správným učitelem. To znamená, jestli tu činnost, jak se pozná, že tu činnost vykonává správně, podle čeho. A obecně teda, že, co je zdatnost vůbec, souvisí s otázkou, co dělá jako člověka správným, dokonalým člověkem. V celé potom vlastně filozofické tradici od antiky, která vychází právě od Platona, Aristotela, se ustavily vlastně takové čtyři základní ctnosti, které určují správného, dobrého člověka. A to je tedy spravedlnost, a když se vrátíme zpátky k etice péče, tak ta tvrdí, že se odlišuje od všech těch jako základních a tradičních etických teorií. Jo? Protože tedy kantovská morální teorie a utilitarismus soustředí svou pozornost na racionální rozhodnutí jednajících, kteří jsou pojímáni jako nezávislí autonomní jedinci. Také etika ctností se zaměřuje na jednotlivé osoby a jejich dispozice, jejich vlastně charakter. Jo. Etika péče východiskem a předpokladem, podmínkou možnosti správného či nesprávného jednání nečiní schopnost jednotlivce řídit se nějakými racionálními pravidly, ať už z hlediska motivů nebo z hlediska důsledků,
ani vnitřní utváření jednotlivce z hlediska jeho ctností. Východiskem správného a dobrého jednání je jako schopnost porozumět naší vztahovosti, řekl bych. Jo. Osoby jsou konstituovány svými sociálními vazbami. No, každý z nás, nikdo z nás není nějakým jednotlivcem, jehož, jo, který by do morálně relevantních vztahů vstupoval z vlastní vůle. No, u všech předchozích, u všech tradičních filozofických etik je základní to, podle čeho řídím svou vůli, své rozhodování a své jednání. No. Tady se vychází ze situace jiné. Jo, ze situace, kdy my se už vždycky ocitáme ve vztazích, na které si nevybíráme. Jo? Už vždycky se ocitáme ve vztazích, které jsou zároveň vlastně nerovnoměrné, jo? Jako vztahy mezi rodiči a dětmi, jako vztahy mezi vládnoucími a ovládanými, jako vztahy mezi učiteli a studujícími. Sociální vztahy už nás předem vlastně vystavují situacím, kdy vlastně své jednání neřídíme pouze na základě autonomního rozhodnutí, jež vychází z vlastního uvažování. Své vztahy jsou to vztahy, které jsou silně emocionálně zatížené, kdy vlastně naše rozhodování a naše jednání se řídí ne tím, co já si myslím, proč se rozhoduju nebo proč něco chci, ale řídí se tím, v jakém jsem vztahu k těm druhým. A tohle vlastně ta tradiční filozofická etika vždycky jako zapomínala a přecházela. Ten vztah ke druhým se vyvozoval až z těch jakoby pravidel rozumu, která dokázal přijmout ten jednotlivec. No a ta etika péče je v tomhle jiná, která říká, ne, my musíme vycházet z jiné situace. Ze situace vlastně složitých sociálních vazeb, ve kterých se všichni ocitáme. Tady vidíte takové stručné shrnutí. Jak tady říká Virginie Heldová, vlastně individualistické, liberální etiky. Jo, individualistické v tom smyslu, že východiskem je rozhodnutí každého jednotlivce a jeho rozumnost samozřejmě. Liberální v tom smyslu, že tím měřítkem dobrého jednání je vždycky jako nějakým způsobem svoboda toho jednotlivce a vlastně také cílem, jo, ve smyslu účel, telos, toho, k čemu to jednání směřuje. Jo. Nesvobodné jednání nemůže vlastně být nikdy jako morální z tohohle hlediska, což vůbec neplatí pro etiku péče. Jo. Naopak, že jo, vztahy právě jako rodiče a dítě jsou v zásadě z hlediska například dítěte vždycky nějakým způsobem omezené, nesvobodné, ale i z hlediska rodiče. Jo. Rodič je omezen ve své svobodě jednání potřebami svého dítěte. Východiskem liberální etiky je nezávislý autonomní racionální jedinec. Autonomní ve smyslu autonomos, samozákon. Jo? Ten, kdo sám sobě dává zákony na základě svého rozumu. Liberální společnost, liberalismus, jo, což je velký teda takový jako teoretický, ale i praktický nepřítel té etiky péče, je právě tady
založen na té představě racionálního autonomního aktéra, sledujícího vlastní zájem. Jo? Na té představě tedy, že když každý bude sledovat své vlastní zájmy, když se každý bude snažit dosáhnout vlastního štěstí, tak v celku dojdeme k tomu, že všichni dosáhneme štěstí. Jo? Že to vlastně obecný princip dosahování štěstí a prosperity každého jednotlivce automaticky povede k tomu, že všichni jednotlivci se budou mít nakonec dobře. Tenhle ten liberální pohled na svět samozřejmě vychází tady z určité taky představy o tom, jak funguje společnost. Jako kdyby společnost byla teda složena z nějakých nezávislých, do sebe zapouzdřených jednotek, které spolupracují tehdy, když tím chtějí dosáhnout každá svých vlastních cílů. Čili ten zájem jednotlivce je vždycky nadřazen, že jo, nad zájem společnosti. Cílem státu je uspokojovat potřeby jednotlivců. Jednotlivec je tím východiskem, tím atomem vlastně celého jednání, veškerého jednání. Proti tomu liberálnímu principu můžeme postavit ten princip tedy kolektivistický, spojený s Marxem, se socialismem, s tou představou tedy, že jedinec má cenu pouze jako součást kolektivu. A jaksi smyslem a cílem života jedince není uspokojování jeho vlastního štěstí, ale zajištění fungování společnosti jako celku. Jedinec není v tomto smyslu důležitý. Důležité jsou hodnoty společnosti. Samozřejmě její reprodukce především a její další přežití. Z toho marxistického a od něho odvozeného socialistického hlediska, tedy tím jako měřítkem správnosti jednání není dosahování nějaké osobního štěstí nebo autonomní racionální rozhodnutí, ale vlastně dějný proces vývoje celé společnosti, který směřuje ideálně k nějakému spravedlivému zřízení. Jo, v tom smyslu, že aby každý jednotlivec mohl existovat, tak musí samozřejmě nejprve existovat ta společnost. Jo, a přežití a společnosti je jakoby tím hlavním měřítkem toho, jak se má jednat. V tomto smyslu tedy etika péče není ani individualistická, liberální, ani kolektivistická, socialistická. Pohybuje se jako někde mezi těmi oběma principy, protože na jedné straně vychází z té představy jedince jako součásti vztahu, jako nutně zapleteného do různého typu sociálních vztahů, které jsou pro něj podstatné, určující. Na druhé straně ovšem jde o práva jednotlivců, ale ne jako autonomních a nezávislých aktérů, ale jako právě členů prvků sociální sítě.
Zase tady teda další citát z etiky péče. Převládající morální teorie předpokládaly, že o morálních otázkách je třeba uvažovat s ohledem na izolované, nezávislé a vzájemně lhostejné jedince, které pokládaly za navzájem rovnocenné. Postulovaly abstraktní, plně racionální subjekt jednání, jakožto základní stavební kámen morálky, přičemž pouštěli ze zřetele morální témata, která se rodí ze vzájemných osobních vztahů v kontextu rodiny, přátelství a sociálních skupin. Jaká to jsou jako témata, která se rodí ze vzájemných vztahů v kontextu rodiny, přátelství a sociálních skupin? To velmi dobře vlastně nyní vidíme v situaci té jako globální epidemie nebo pandemie, jak tomu někteří říkají, kdy vlastně velmi silně jako působí ten jako sociální imperativ, kdybychom tak řekli, to, že jako jsme nuceni podřídit se zájmu skupiny, celé společnosti. Jo, a to je zájem o její přežití vlastně. A tento jako sociální imperativ se samozřejmě dostává jako do konfliktů s těmi individualistickými motivy, no, nebo s tím zájmem o přežití každého jednotlivce, že jo, kdy vlastně ta snaha zajistit zdraví celé společnosti vede ale k likvidaci například živobytí některých částí té společnosti. Čili například morální témata, která se rodí ze vzájemných osobních vztahů v kontextu různých sociálních skupin, souvisejí, jsou témata, která se týkají například zdraví a nemoci. A tím pádem také péče, že jo, o nemocné. A vůbec jako řešení celého toho problému vlastně té epidemie. Co má být v dnešní situaci tím jako východiskem a měřítkem našeho jednání? Na jedné straně zájem celé společnosti na jejím přežití. Na druhé straně zájem každého jednotlivce na zachování osobní autonomie. Zřejmě tady jako jsme svědky právě situace, kdy musíme opustit tu představu, že záleží na každém jednotlivci jako z hlediska morálního jednání. Jo, že tím měřítkem správnosti jednání je jako blaho a štěstí jednotlivce. Na druhou stranu ale nemůžeme, nebo je tady opačný jako vlastně negativní princip podřízení jednání každého z nás zájmu skupiny, z čehož potom vyplývá vlastně naše osobní nesvoboda. A dokonce v některých případech jako osobní nemožnost jako pokračování života. Například získá nějaké živnosti, která se zhroutí a nemůže dál pokračovat. A možná jo, právě na tomhle příkladu bychom teďka postupně mohli teda zjistit, co nám ta etika péče jako nabízí jiného. Oproti teda nějakému
kolektivnímu podřízení, kdy se staneme tedy tím hmyzím státem, v němž každý jednotlivec bude pouze jaksi funkcí v celku. Přesně danou úlohu. A na druhou stranu vlastně oproti tomu liberálnímu principu, kdy každý jednotlivec je teda účelem o sobě. A všechno, co se děje kvůli mně. Ani jedno není přijatelné. Ten liberalistický princip je mrtvý dávno, jo, v této situaci zejména. Zároveň je tady hrozba toho jako nového kolektivismu. Jo. To jako podřízení se diktátů vlastně, zdraví, který může vést ale jako k likvidaci vlastně jednotlivců. Jo. Čili etika péče může být možná jako určitým východiskem v tomhle, v této situaci. Heldová, autorka té knihy o etice péče, tady potom proti sobě staví dále etiku spravedlnosti a etiku péče. Tady už z hlediska nějakých jako konkrétních pravidel, anorem, který spíše by bylo dobré říct jako morálku spravedlnosti a morálku péče. Jo, kdy tady ta morálka spravedlnosti nebo etika spravedlnosti se zaměřuje na otázky rovnosti, férovosti, individuálních práv, abstraktních principů a jejich uplatňování. Jo. Jde v ní o řešení sporů mezi neslučitelnými zájmy a právy. Důležité jsou pro ní hodnoty rovnosti, nestrannosti, spravedlivého rozdělování, nevměšování. Jsou hájena individuální práva a vynáší se nestranné soudy. My jsme ale dneska v situaci, kdy nestrannost není dost dobře dosažitelná, kdy spravedlivého rozdělení bohatství společnosti nemůže být v principu dosaženo, protože z praktického důvodu, že společnosti jsou takovým způsobem zadlužené, a to daleko do budoucnosti, že není možné jako to bohatství té společnosti rozdělit mezi všechny. Individuální práva na podnikání například mizí, zanikají, jo, ve jménu zdraví a jeho zachování do budoucnosti jsou potlačována individuální práva. Soudy, které jsou vynášeny dneska vzhledem k nemoci, vzhledem k epidemii, nemohou být nestranné, že jo? Protože jsme emocionálně zatíženi vztahem k nemocným a umírajícím. Například problém očkování, že jo? Je v tomhle této situaci zcela základní. Na jedné straně individuální právo které vychází z principu rovnosti. Každý má přece mít právo určit si, jestli bude očkován nebo ne. Jenže, když se teda nebudeme když se většina rozhodne se neočkovat, tak nebude schopná společnost se s tou nemocí vypořádat. Samozřejmě je tady ještě další předpoklad, že to očkování skutečně funguje. Jak se prokázalo v minulosti,
tak funguje a mnohokrát fungovalo, ale jak všichni víme, existuje dnes jako silná opozice jako oproti očkování vůbec jako z principu. Že nejenom, že je to narušování osobní svobody, ale je to jako vlastně kritizováno jako biologický zásah do lidského těla, který má být ještě jako vlastně nařízený státem nebo přinejmenším spojený se s velkým sociálním tlakem na to vzdát se té jako osobní svobody. Etika péče říká, vyhněme se této dualitě, jo, tomu těm dvěma extrémům toho individualismu, liberálnímu principu a toho kolektivismu. Nechápejme to jako nějaký spor vlastně, jo, protože z tohohle hlediska pořád budeme v konfliktu. Zaměřme se na jiné hodnoty a na jiná východiska těchto hodnot. Totiž, jak se tady píše, etika péče staví do centra ohleduplnost, důvěru a vnímavost. To jsou velmi jako silné věci dneska. Že? Pokud vnímáme utrpení těch druhých, může to vést k něčemu jinému, než k vzdání se některých svých práv. Další věc, důvěra. Jak může jinak společnost fungovat, než na základě jako vzájemné důvěry? Té se ale nedostává. Nedůvěřujeme vládě. Mnozí z nás nedůvěřují vědě, která nám jako předkládá důkazy o tom, že například očkování funguje. A důvěry obecně se jako nedostává. Ale z hlediska etiky péče je východiskem správného či špatného jednání, tím, na čem může být vlastně morálka založena, je naše zapletenost do vztahu. Primárně nejsme autonomní individuální jednotlivci, ale primárně jsme ti, kdo vnímají druhé, kdo na ně berou či neberou ohledy, kdo je teda vnímají či nevnímají. Kdo druhým důvěřují či nedůvěřují. Pokud tyhle hodnoty se ve společnosti zhroutí, tak ta společnost nemůže fungovat. Jo, to vidíme zcela jasně dneska. Z filozofického hlediska je samozřejmě otázkou, proč bychom měli tyto hodnoty dodržovat. Co je důvodem pro to, proč takovéto hodnoty prosazovat. A ta odpověď vlastně sahá na rovinu té jako sociální ontologie, na rovinu pochopení toho, kým jsme jako členové společnosti. Totiž, že jako členové společnosti nejsme tedy těmi nezávislými, autonomními aktéry, ale právě závislými, neautonomními aktéry. Jo, protože jsme závislí na péči druhých a druzí jsou závislí na naší péči. Jo, a nemůžeme se tomu nijak vymknout. A to je to, co nás určuje v našem bytí jako sociálních bytostí. Proč bychom měli
prosazovat hodnoty důvěry, solidarity, vzájemného zájmu a empatické citlivosti. No, protože je to jako dobré nejenom pro jednotlivce, ale i pro celou společnost. Je to dobré pro to pěstování a kulturu těch sociálních vztahů, ve kterých žijeme. Měřítkem a východiskem těch hodnot, které bychom měli uznávat, nejsem já, ani vy, ani žádný jako jednotlivec. Zároveň ale tím měřítkem nemůže být nějak jako společnost, jako nějaké abstraktum, jak je to v tom socialismu, jak je to u Marxe, jako je to v tom kolektivistickém principu, kdy prostě musíme dosáhnout za každou cenu toho, aby společnost přežila a vyvinula se historicky k nějakému dokonalému tvaru. A z tohohle kolektivistického principu pak ale vychází, že jako ten účel, čili ta dobrá, dokonalá, fungující, spravedlivá společnost, je tím cílem, kterému můžeme všechno podřídit. Což znamená, že klidně můžeme zlikvidovat i část společnosti, jak se to dělo, že jo, v totalitních režimech, protože údajně jako překážejí tomu dosažení tohoto cíle. Jo. Tady potom jsou zase na základě četby té knihy vypsány jako nějaké základní principy toho, v čem vlastně potom ta péče jako vlastně jádro a východisko a zdroj našeho jednání ve společnosti, v čem spočívá. A já okomentuji jenom některé z nich. Především péče je spojená s nějakou závislostí a také se staráním se. Závislost nemocného na tom, kdo ho léčí. Závislost dítěte na rodičích. Závislost každého z nás na vlastně pečující roli státu, jo, na tom, že stát se postará o to, aby fungovaly základní věci, jako je distribuce potravin, energií, fungování komunikací a kanalizací například. Jo. Mnohostranná závislost a zároveň mnohostranné starání se o. Čili tady se přibližuje, objevuje podobný motiv třeba jako u Kanta. Jo? To, že já musím vlastně ten osobní zájem, v rámci něhož podřizuji druhé lidi vlastně svým účelům, dělám z nich prostředky, tak se jako musím vzdát toho svého osobního zájmu. Ale zde už ne ve prospěch platnosti nějakého obecného zákona, ale ve prospěch udržení těch zdravých vztahů péče a starosti uvnitř té společnosti. Čili ta situace je mnohem komplikovanější nakonec, vlastně jako prakticky komplikovanější, jo, protože jako nemáme už možnost se odvolat na nějaké obecné principy, s kterými bychom si vystačili, jo, nějaké obecné pravidlo rozumu. Zároveň
vlastně účel, cíl, jo, jak je to v utilitarismu, ty důsledky našeho jednání nejsou vlastně jasné. My jako si nejsme jistí. Jo. Jde tady jako o praxi v tom smyslu, že výsledky našeho jednání nejsou dány předem. Jo, my nevíme, jestli to, jakým způsobem jednáme, nakonec vlastně bude prospěšné. Jo, ale vodítkem našeho jednání zároveň musí být tedy ne to, abych já dosáhl svého štěstí a blaženosti a prosperity, ale abychom vlastně byli schopni udržet ty vztahy závislosti a starání se, které celý ten jako sociální organismus drží pohromadě, aniž bychom obětovali no teďka co, že? Protože problém jako obětování je tady na snadě, že? Protože pokud chceme jako v epidemické situaci udržet fungující společnost, je potřeba velké oběti. Vlastně. Jo. V nějakém smyslu žijeme jako v situaci, kdy nás jako svět, kdy nás jako skutečnost, která nastala, vyzývá k oběti. Jo. A kdy také nějakým způsobem dochází k obětem, jo, v tom smyslu tady jako válečných obětí nebo obětí nemoci. Jo. Nejde tedy o jednostrannou, ale vzájemnou závislost. No, nejen matka dítě, ale také manžel manželka, sourozenci, učitel, žáci, přátelé, občané. No, čili to, na co se jako z hlediska etiky péče má naše jednání zaměřit, je kultivace vztahů a pečování o ty vztahy vlastně. Jo. Jedna rovina je tady jako konkrétní péče o druhé a konkrétní závislost jedněch na druhých. A pak je tady ještě jako meta rovina, rovina nad tím. Čili jo, z hlediska té jako filozofického uchopení je tady jako potřeba péče o ty vztahy pečující. Jo. No, mám tady nějaký příklad. Péče o druhé je neoddělitelná od starosti o sebe. Když pečuji o blaho skupiny, s níž se ztotožňuji, pečuji zároveň o část své identity. Tady příklad volejbal. To je teda příklad z jiného soudku, jo, ale já rád hraju volejbal. A abych si rád zahrál volejbal, tak k tomu potřebuju nejméně 6 lidí, ideálně 10 nebo 12 lidí. A abych dosáhl teda cíle zahrát si volejbal, nemůžu jako pečovat pouze o svoje hráčské schopnosti. Musím pečovat o to, aby kolektiv byl schopen se scházet.
A to znamená, musím jako pečovat o ty vztahy v tom kolektivu, organizovat ho tak, aby každý nadále důvěřoval ve schopnost toho kolektivu se scházet a spolu hrát. Jo. No a teďka jako my jsme v situaci, kdy je ten kolektiv celý ohrožený vlastně. A nejenom ale ohrožený nemocí, ale ohrožený mnoha dalšími věcmi. Jo. Především ohrožený jako ztrátou důvěry. Jo. Ohrožený vlastně masivní izolací, jo, která nás vytrhuje z toho jako přirozeného sociálního prostoru a vrhá nás do toho virtuálního prostoru, ve kterém je velmi jako obtížné vůbec se jako nebo nemožné jako chovat se tím způsobem, jakým jsme se chovali doposud a udržovat ty vztahy, které jsme dosud udržovali. Mám tady nakonec takovýto závěrečný citát, který může na první pohled vypadat trošku naivně a vlastně banálně. Jo? Ale já bych na něm chtěl ukázat několik věcí na závěr. Podnikatelský sektor, vojenská síla, vláda a právo nejsou pro pečující společnost těmi nejdůležitějšími oblastmi, které si zaslouží nejvyšší finanční a politickou podporu. Z pohledu pečující společnosti by největší společenské úsilí mělo být zaměřeno na plnění takových úkolů, jako je výchova dětí, vzdělávání, uspokojování potřeb všech, nastolování míru a ochranu životního prostředí. Tenhle text musíme brát jako problém, prosím vás, ne jako nějaké pozitivní vyjádření, protože z filozofického hlediska musíme všechno brát jako problém a všechno musí být podrobeno otázce. A co je tady samozřejmě nyní ve hře, je, co si zaslouží nejvyšší finanční a politickou podporu. Na co má být jako vlastně jednání společnosti jako celku nyní zaměřeno. Čili to už je jako politická otázka samozřejmě. Jakým směrem se mají vlastně zaměřit státní instituce. A čemu teda má být věnována největší pozornost? Jsou lidé a i mezi filozofy je jako spousta takových, především mezi jako současnými mysliteli, kteří mají oprávněnou obavu z toho, že jediným vlastně měřítkem veškerého našeho jednání se stane zajištění přežití, zajištění takzvaného holého života, jak říká italský filozof Giorgio Agamben. Nic jiného než holý život za jakoukoliv cenu. Za cenu tedy zásadní redukce lidských a občanských práv, za cenu izolace, za cenu přerušení vlastně všech sociálních vazeb. My jsme v nevídané situaci, v jaké jsme jako moderní lidstvo dosud nikdy nebyli. A po celém světě všichni jako přemýšlejí přesně o tomhle. Jo, co si zaslouží nejvyšší finanční a politickou podporu? Čili co má být jako tím hlavním měřítkem našeho jednání?
heslem doby se dneska stává musíme to vydržet. Musíme se podřídit. Otázka samozřejmě zní proč, za jakých okolností, k čemu to povede, jaké budou důsledky takového vlastně podřízení se. Druhá strana této věci je také vlastně, čeho se musíme vzdát. Co musíme opustit. Jo, protože není možné dnes uvažovat o tom pouze, jako, co mohu získat, jak můžu zajistit teda svůj vlastní blahobyt. Že? Protože vlastní blahobyt je závislý na fungování celku. Jo? A z ekonomického, politického, ekologického hlediska jsme dnes v situaci, kdy naše další jako pokračování závisí zejména na tom, čeho se můžeme, dokážeme a máme, měli bychom se vzdát. Jo. Druhá část z pohledu pečující společnosti by největší společenské úsilí mělo být zaměřeno na plnění takových úkolů, jako je výchova dětí, vzdělávání, uspokojování potřeb všech, nastolování míru a ochrana životního prostředí. Ano, samozřejmě. Jo? Proto jsem říkal, že to je trošku jako banalita. Vždycky je potřeba se jaksi ve fungující společnosti starat o výchovu dětí, o jejich vzdělání, uspokojování potřeb všech, jo, tady je otázka sociální nerovnosti, jo, otázka chudých, otázka vyloučených a vůbec jako otázka jako společnosti, která se vlastně rozpadá z mnoha hledisek a do které jako přicházejí také jako že jo, lidé, kteří do té společnosti nikdy nepatřili, kteří jsou odinu, kteří jsou cizí a kteří jsou pro velkou část té společnosti nebezpečí a hrozbou. Čili tady jako je ve hře také zachování míru jo, v tom smyslu jako zabránění sociálnímu konfliktu, který vede občanské válce například. Jo. Jako jsme to viděli a vidíme že jo, v Bělorusku, nebo jako, kde teda ještě není jako úplně válka, že jo, ale je jo, na Ukrajině. Nebo jako to vidíme dneska v Maďarsku, kde teda nedošlo k občanské jako válce, ale k převzetí moci státem, který má tendenci se jako uzavřít a vytvořit teda neproniknutelnou ideologicky stmelenou jednotu, která vzdoruje svému vnějšku tím, že se vůči němu obrní. Což si někteří jako představují, že je to jako ten cíl a možnost vlastně našeho zachování. Ale jo, tady se zase dostáváme na tu politickou rovinu, kdy ten problém péče a pečování o vztahy a to, že každý jednotlivec je součástí celku vztahu, jo, platí na té politické rovině. Jo, samozřejmě státy nejsou izolované. Že? A jsou nutně ve vztahu k jiným státům a místo jako péče o svůj vlastní stát a jeho uzavření je potřeba jako se starat
o to, aby naopak, že naopak prostě se jako ty vztahy otevřely, zprůhlednily a nějakým způsobem vyčistily, jo, ale ne zrušily a uzavřely. No. V neposlední řadě je tu samozřejmě problém péče o životní prostředí. Jo. V tom smyslu přece, že jako jsme na něm závislí, jsme závislí na jeho existenci a na jeho zdraví. Jo. Epidemie nás vrhá do situace, kdy jde jenom o zdraví jako jednotlivců, ale je potřeba se ptát jako po příčinách té epidemie, které nepochybně souvisejí se stavem, celkovým stavem naší civilizace, celkovým vztahem jaksi města jako technologické a umělého prostředí, technologického a umělého prostředí a krajiny. Kdy vlastně ta lidská společnost ovládla vlastně veškerý přírodní život a on se najednou jakoby uvnitř té naší společnosti začíná žít vlastním životem. Virus přenesený od zvířat decimuje lidskou společnost a zcela ji jako převrací na ruby. A součástí tedy jako politiky péče je nutně také teda jako politika životního prostředí a nalezení jako rovnovážného a nebo udržitelného vztahu lidské společnosti ke všem ostatním nelidským složkám světa. Jo, což bylo dlouhou dobu zanedbáváno, ale ještě před, že jo, a ještě před pandemií a zároveň s ní je tady problém teda jako změny klimatu a vůbec jako udržitelnosti životního prostředí. Jo, a teďka ale nejenom pro lidi, protože lidské životy jsou závislé na existenci životů ostatních organismů. Jo. A je teda jako otázka, jakým způsobem tedy se celá ta jako komplexní síť vztahů mezi různými složkami světa bude různými částmi, různými sítěmi, do kterých jsme zapleteni, bude dále vyvíjet. Z etického hlediska, z hlediska filozofické etiky je jako jediná možnost totiž ptát se, co je podmínkou možnosti našeho dobrého života. Jo. A to je teda všechno. Naschledanou.